Siberian Beast. Tím jsme v prdelí. Zdravím vás z mého dalšího videa a dneska je to video z hry Minecraft Pocket Edition a já vás tady vítám. Opravdu díky za vaši podporu u mého kanálu. Už mám 38 odběratelů, což je neskutečný. Takže moc a moc a moc děkuju. Jak vidíte, stojím tady na svém podstupínku, který jsem si postavil ze stonebriku. Jak jsem říkal, v minulém díle jsem si trošku zapracoval. Takže něco jsem tady postavil, jako i v tom hradu jsem dost zapracoval, byl jsem hodně těžit, ale to bylo strašně daleko, tady takhle někde jsem byl těžit tam daleko. Bylo to strašně těžké to postavit, ještě jsem se ani nedoplnil životy od toho, jak jsem furt padal, a bylo to strašně těžké. Takže já vám nastavím time set day. Abyste viděli můj hrádek krásný. A 3, 2, 1, teď. Sice to není nic moc, ale tada! Sice to není nic moc, ale já jsem se do toho snažil. Já se, jak jsem říkal, postupně to budem rozšiřovat. A teď se jdem podívat dovnitř. Jo, tady mám takový koš menší, tam vyhazuju věci, které už nepotřebuju. Tak, tady začneme tady, jo. Takže tady mám sklad, kde jsem si postavil různé věci. Tady dole jsou doly. Tady jsou doly. Jeskyně, kterou jsem si vykopal. A budu kopat ještě. No dobře, tak můžeme jít nahoru. Rovnou si vezmeme jídlo. Kam jsem dal jídlo, proboha? Začínal jsem na levo, vidíte, takže to bude někde, kdyby tady. Yes. Uhum, to bude 32 stejků. Uklidíme si tady ten bordel, jak bych to měl říkat. Většiny mám 64, protože jsem fakt hodně těžil. Takže mi nezbyly žádný ty stony, z kterých jsem tady udělal podlahu, protože ono to bylo... Bylo to hliněný, což jsem nechtěl. Ale jediné, co já dneska chci, je... tohle. Čeká tam. To chtěl, tady někde jsem to měl, tady možná. Jo, tohle a věci z mobů. Ne, tady. Jedna knížka, tak. A ještě jsem si chtěl něco udělat, takže tady bylo dřevo žáno. Ne, tady bylo dřevo žáno. To si dáme kravčáček. Kamínek povídám. Teď
tam fakt neznám. Pardon. Tak. Co jsem to chtěl? Je. Beacon. No jí, takže máme all ingredients. Tak, máme enchant. Teď ještě si musíme nakraftit, tak je to jak je. Tak. Dřevo? Yes. Ještě mám knížky, tak co blbneš? Zatím stačí 15 kilovém. Ta jedna knížka se hodí, kdyby se náhodou něco vstalo, protože mi někdo kdyby třeba, že by bouchnul kratem, enchantát nebo tak. Jo, věci mi bouchnul pod tím, to už se naučil. Tak, musím někam položit tohle, ten enchantát. Zatím teda ještě nemám vybraný místo. Jsem ho taky neviděl. No, tak, ještě nemám vybraný místo. Ale nejspíš by to mohlo být někde v té věži. Asi na věži nebo někde tam. Protože tam to bude hustý. Tak dáme to asi na věži. To bude dobrý. Tak. Tak a hned si dám naenchantovat a já nemám lapis. Tak zpátky zase. Zase zpátky pro lapis. Rovnou se vyrobím ještě jednu kýlovíčku. Už to bude doufám v pohodě. Tak, takhle. Tak mě čtejí, jo. Šápne. Já, to si srandu. Aj, já nemám žádný levely, aha, tak to jo. Tak to se vám... takhle to je hodně blbý, protože... karta z tady toho možná zůstane, jako. Kolik to stojí levelů? Třicet, ty vole. Mám takový menší nápad, ale vám by se asi nelíbil. A to ne, nemůžem furt podvádět, to já to udělám čistě.
A jak to, že máme tak málo, když jsme celou dobu těžili? To je taky kravina, ty jo. Se mi teda nezdá. Nějakýho heka. No jeďte se, jak to rychle pádí. Už máme 4, budeme mít 5. Sorry lidi, ale já se potřebuji na expit, takže jsem to naladan. Cíli, já už se strašně těším, až půjdeme na Ender Dragona v Minecraftu v PE, což bude v 16. Já se strašně moc těším. Bude úplně boží. To se zabije Ender Dragona. To udělám speciální díl. Pamatujete na Bakugan. Ta hračka taková. Jo, já jsem do toho byl úplně blázen. Byla prostě, to byl prostě hobby v století. Bakugan. To je prostě, to byla prostě moje, co jsem si hrál každý den. Furt to do školy. Furt to si s tím prostě hrál. Bylo prostě moje. Furt prostě, nebyl jsem na to, jaký mám věk, prostě si s tím furt hrál. To bylo úplně super, že všichni byli upadali prostě a já si hrál prostě úplně sám. Pardon. Oj. No jo, no lidi, no jo. A potom těžký, jo. Ten hrad takhle z dálky je hustý. A já jsem si ho hlavně postavil hustý biomu. Takový stoneový biom, to je hustý. Mám nekonečno cobblestone. No sice ne nekonečno, ale hodně prostě. To už máme stack a 29 uhlí. To je dost dobrý teda jako. Na to, že jsme se vyšli jenom projít. Aj! Berem domů. Z toho taky dostává XPčka, myslím. A nebo aspoň flint and steel, a ten se já chci. Pardon. Lidi. Ach, jo.
Ten hrát je hustý, ty jo. A to až se ním okolo něj budu stavět tu vesničku třeba, to bude úplně boží. Ou, takový uhlí, to tady na expím teď hodně. No i když. Asi ne, ale. To bylo dost uhlí to na to teď. To je poprvé, co já jdu expit na uhlí. Vždycky, když jsem měl nějaký rozehraný svět, tak jsem prostě věděl, kde jsou emeraldy. Kde je cokoliv a najednou dneska jdu tyjo expit na stonový biom na uhlí tyjo. To je prostě... Úplně jiný, to je prostě no. Bohužel. Jsem se dal, že tady není žádný uhlí, že bych sem běžel na zbytečně. Pojď, dožer se. Tak, a můžeme kopat dál. To je to, už mám 20 taky uhlí. Ono se to těží rychle. Ale někdy, když ho je tolik takhle u sebe. Kdyby se jako spawnovali diamanty, tak by je měl v pořád každý blbec. Oh, pardon. Ale další uhlí. Ej, haha. Ajajajajaj, toto bude hodně těžký. Se nepamatuju, kde mám barák. Pamatuju, ale jako vím, kterým směrem. Ale tak pamatuju, dělám si srandu. byste se asi hodně naštvali, víte, že... No, byste se asi hodně naštval, kdybych prostě... Zapomněl, kde mám barák. A šel bych třeba, musel bych si postavit nové a td. Vás asi hodně naštval, že jo. No, sádí se nedivím. Tak. Tak, tady už žádný uhlí není. Musíme dát, bohužel, no. Ještě máme jenom 12 expů zatím. Už nebude nouze o uhlí. Kolik už toho máme toho uhlí? Skoro 300 taky, tady. Myslím, že se mohli vrátit takhle oklikou domů. Už tady žádný uhlí skoro nebude. Tak jsem to pěkně zakřít, jako. Říkám, žádný uhlí tady nebude a najednou tyjo, tady úplná hromada prostě na sobě, ne. To je prostě zákon schválnosti, jo. To víte, no. Bohužel. No jo, tak tady není moc uhlí, to tam v tom bylo víc. Teda, si myslím. Jinak dneska v tom dílu jsem docela unavený, takže žádný srandy nebo tak dělat nebudu asi už. Protože mám uspaný nos za prvé, za druhé je ještě ráno. Já jsem to chtěl, jako vydám to sice jako díl, ale je ráno. Já jsem to chtěl natočit prostě. Protože mě ten Minecraft strašně baví a taky jsem vám chtěl strašně ukázat, jak jsem to postavil. Takže tak. A to asi všechno. No. No, běžíme dál.
Já teď fakt nevím, kde mám barák. Jo, tam má dobrý. Tohle ty vím, že tady byl rovně jen ten. Pokud jsem si šivnul správně, tak už to neexpí, nějaký divný. Vy asi nic nevidíte, vidíte, že proto se jdu vyspat. A voda. Teď jsem nic neviděl taky chvíli. Hlavně tam není creeper, hlavně tam není creeper, hlavně tam není creeper. Ej. Co já teď by byl za dveřma? Tak se asi posral. Tak, vyspíme se. A díl dáme zase tak 30 minut. Já už nevím, co bych měl jít těžit, tyjo. Zkusíme se podívat do té kejvky. Aj, a já nemám torčky. Zase zpátky. Budu si mlátit do žebříku. Budu si mlátit do žebříku. Budu si mlátit do žebříku. Tři, jo, 3 staky, necelá 4 staky uhlí. To je docela rozustý. Tohle je rozrostlá kejvka. Hlavně abych věděl kudy zpátky. Oh, jsou se lek. Nemám rád kejvky. Jsem se lek, že tam je nějaký zombík nebo to, ale on to byl letopír.
Tak já si myslím, že tady zapíchnem, protože já už mám silou baterku. Takže si myslím, že tady zapíchnem. Ale fakt, můžete se těšit na další díl. Díly budou vycházet každý den. Což je teda pro vás asi super. Ale fakt, díly budou vycházet každý den. Takže si to určitě užijete. A taky doufám, že se vám to prostě bude líbit. Takže moc vám děkuji, že jste se na ten díl koukali. Opravdu díky, moc se mi to líbí, že se na mě koukáte. Třeba, že se koukáte zrovna na mě na ten Minecraft, protože natáčí to spousta lidí a třeba já jsem strašně rád, že se koukáte třeba na mě zrovna. Se nekoukáte třeba na někoho jiného. Jsem za to strašně moc rád. A uvidíme se určitě někdy u dalšího videa. Konkrétně u Minecraft PE. Takže já do příštího dílu si udělám nějaký ty expy a naenchantujem to ve hře. Takže nafídíme to pořádně a já to potom naenchantím ve hře. Abyste o to nepřišli, co si tam dám. A to je tak všechno, co jsem chtěl říct, jenom si to tady dostřídím. A potom to ukončit na můj oblouk slávy. Samozřejmě noc, teda jako. Mě úplně bouchlo srdce, ty teď málem. Pane bože. Proto nehraju na příšery. Co tohle bylo?